vás vítáme u dnešního challenge, tady je se mnou Oliver, Vašek, Luky a tentokrát to bude challenge, kdo vypije, stačí třetina vody se sojou, s chili a práškem, jahodovým práškem. Takže my to jdem koupit a hned jsme tu, takže intro! Akorát jsme přišli z Billy, tady máme už nachystaný barmanský půl, takže nám to tady rozlilo, to nevadí. A můžeme začít rovnou mixovat, tak jdeme na to. Tak jedno, dobrý mixuj. My se to vysypala. Dáme tam jenom trošku. Dáme tam jenom trochu, bo jak mám dát, jenom trochu tam dáme. Super, máme bílý Vánoce. Ty to růžový zápití. Vašku, tady máš, teďka soja, kámo, hustý. Je toho tam mám hodně. No okej, tak to stačí. Nemoc tý soji. Ty kapky. Olivere, dej mu zbytek. Okej, 3 kapky. Ne, dobrý, já už mám, já jí mám dost. A teďka chili. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dej mi. Soja, tak dělej. Tak, dělej. Máme mix? Já ne. Já jo. Takže kolik? 1, 2. Ty, proč to neteče? No to neteče. 3. No tak dobrý, jak vás dej mi chili. Zamixujte. Jo, okej, no. Zamixujem, super, ne? To je největší srajda. Vypadá to dost nemusí. Tak jo, Olivere, čekáme na tebe, dělej. Ty vole, dívej na můj... No super, no. Dívej na můj bunku. Dělej víčko! Dělej! Najdi si ho sám. Oni mi půjčí víčko. Jo, tady, dobrý. Co vystřihne. Tak jo, máme připravený pití. Vypadá nechutí. Tak jo. Ale můžeme začít. Tak jo. Máme kokaň trošku. Tak jo! Takže doufám, že se vám dnešní video líbilo. Jestli jo, tak dejte like, odběr nebo koment. Málem jsme se poblili jako vždycky. A u příštího videa čau!